Zakleté čtvrtfinále. Hodonínští hokejisté se mezi čtyři nejlepší druholigové týmy neprobojovali. Stejně jako v předchozích sezónách jim stopku vystavila poruba. U sportovního magazínu vás vítá Bára Dojčár. Nejméně oblíbený tým hodonínských drtičů. Většina fanoušků má po právě skončené čtvrtfinálové sérii s porubou jasno. Oba celky se v play-off druhé ligy střetly po třetí za sebou. A stejně jako v předchozích sezónách se i letos z postupu do semifinále radovali Ostravané. Série hraná na tři vítězná utkání se minulou středu do Hodonína stěhovala za stavu 2-1 pro Ostravu a domácí drtiči byli blízko vyřazení, když ještě na začátku 53. minuty prohrávali o dvě branky. Při dvojnásobné přesilovce ale nejprve snížil Jurásek, za 33 vteřin při pokračující klasické výhodě pak vyrovnal Špok. Pro diváky určitě série zajímavá, že? V sérii spadlo strašně spoustu gólů na to, že to je playoff, jo, ale pro trenéry to byla série, kdy jsme z toho zešedivěli. Utkání nakonec v atmosféře hodné playoff dospělo k samostatným nájezdům, kdy svým 247. gólem kariéry rozhodl Jurásek. Odšpuntoval tým gejzír radosti na ledě i na tribunách. Středeční euforie ale vyprchala v pátek večer, kdy se série k rozhodujícímu pátému utkání stěhovala na východ. Navzdory tomu, že ještě v polovině zápasu drtiči vedli o tři branky. Na 4-1 touto nádhernou kombinací s Robertem Jedličkou v 29. minutě zvyšoval Špok. Za stavu 4-1 už jsme trošku dopustili, že jsme neměli co ztratit a podařil se nám dát druhý gól, který si myslím, tu sérii nebo ten zápas rozhodl, protože pak jsme měli okamžitě navrch a projevila se naše fyzická kondice, kdy oni odpadli. Luxusní náskok Jihomoravané nepochopitelně rozpustili v pouhých 4 minutách druhé třetiny, ve kterých inkasovali 4 slepené branky. Domů se stejně jako desítky fanoušků vraceli zklamaní z kruté porážky 8-4. Cením si toho, v jaké my jsme sestavě, že jsme porubu tak dlouho trápili, jako jo, toho si strašně cením, když to spočítám, tak máme 11 mužů, kteří hráli od začátku sezóny a zbytek bylo doplněný hráči, kteří si k ledu de facto čuchli nebo k zápasům, doplněné juniorama, tak na ten mančaft jsou pyšný. Poruba se stává katem hodonínských hokejistů. Sezónu jim ukončila už po třetí za sebou. V semifinále se ostravský klub postaví favorizovanému Frýdku Místku. Druhou dvojici tvoří Vsetín s brněnskou technikou. Přestože drtiči znovu nepostoupili mezi čtyři nejlepší týmy východní skupiny druhé ligy, příznivci oranžovo-modrých barev mají jistě na co vzpomínat. Pojďme se spolu podívat na nejzajímavější momenty uplynulé sezóny. Drtiči se i letos chovali jako Jánošíci na bruslích. Ze silného Frýdku Místku či Vsetína body vozili, s týmy z dolních pater tabulky naopak ztráceli. I díky nečekaným výpadkům nakonec Hodonín neudržel čtvrté místo a tím i výhodu začít v play-off na domácím ledě. Porážka 7-3 v Novém Jičíně zlomila vaz zkušenému Lubomíru Oslizlovi, kterého na začátku ledna nahradil kouč juniorky Stanislav Beďko. Ten se více než s novou výzvou potýkal s početnou Marotkou. Kromě brankáře Kotvana, který si zlomil palec na ruce, tým dlouhodobě postrádal třeba útočníky Kučeru, Garanina a Vrbu. Nemůžeme chtít tvořit, protože to mužstvo je rozsypané. Prostě musíme hrát i se slabšíma soupeřama, prostě takovýmhle stylem, co hrajeme doma s těžkýma soupeřama. Ve vyřazovacích bojích drtičům scházel i golman Zavadil, který se přesunul do mateřského Zlína. Velké tribuny, vypadá to pěkně, já si ještě pamatuju staré Lužánky, když jsem tady hrával já, tak je to takový příjemný návrat semka na toto místo. Takto nostalgicky si v úvodu roku 2016 zavzpomínal Petr Pokorný před utkáním pod širým nebem v Brně za Lužánkami. Divácký rekord druhé ligy sice nepadl a drtiči s brněnskou technikou prohráli 1-0. Promrzlí fanoušci si ale nevšední duel užili. Je to podle mě nejvíc, co hokejový fanoušek může zažít, takže je to obrovská akce a strašně jsem se na to těšil. Takže tě neodradil ani ten mráz? Vůbec ne. Letošní sezóna patřila Zdeňku Juráskovi. Nejproduktivnější hodonínský hráč nejprve oslavil přímo na ledě 40. narozeniny. V play-off se navíc stal historicky prvním drtičem, který dosáhl 500-bodové hranice.